Torčus přátelé, vítám vás spolu s Koňousem. Ahoj. U videa, kde si budeme pravidelně probírat ty nejžavější bomby na trhu Blu-rayů. Máme tu tedy rubriku Blue News a probereme i první tři novinky, které se objevily za měsíc březen. Já tímto děkuji za spolupráci s e-shopem filmnadvd.cz. Odkazy a bližší informace dám ještě na vlastně ke konci videa, ale odkaz už teď najdete přímo v popisku pod tímhle videem. Koňous, my jsme si vybrali tyhle tři snímky a jako první se asi vrhneme na Wind River, protože je to film, který nás oba velmi mile překvapil. My jsme dokonce byli spolu, jen my dva sami, na tomto filmu. A musím říct, že oba jsme z kina vycházeli velmi, velmi nadšení až skoro, že? Protože jsme fakt jako, že takový debut je opravdu povedený, něco na způsob Neila Blomkampa a jeho Districtu 9. A asi věštíme tomuto režisérovi velkou budoucnost, je tak? Určitě ano. Severská detektivka vlastně z prostředí zasněženého Wyomingu nám hrozně sedla a bylo to řečeno i vlastně v Geeketsu, kde jsme top za minulý rok, top filmy za minulý rok, kde vlastně se Wind River umístila ve většině. No, top 5 skoro, no. U mě to bylo druhé místo, u tebe myslím nějak v top 5-6. Každopádně pojďme se podívat na to blůčko, který samo o sobě díky té kvalitě toho obrazu je prostě o to nádhernější. Samozřejmě nejedná se o film, který by technicky byl tak vypiplaný, že bys úplně při spuštění tohoto disku si na své velké plazmové televizi řekl ty kráso, tady ten rozdíl vidím, ale přesto nádherně čistý obraz, ty zasněžené sekvence jsou velmi jako atmosféricky na pohled. A musím říct, že tohle blůčko fakt jako určitě stojí za to. Ale pojďme si o něm říct trošku něco víc. Takže máme tady modrou krabičku MRE filmu Wind River s hlavníma protagonistama po stranách. Když si dovolíme otevřít. Na disku se nachází stejný motiv jako na obalu Blu-raye a stejně tak i na plakátech. Když si dovolíme odendat disk, tak vidíme zasněženou krajinu indiánské rezervace ve Wyomingu. Na konci vlastně, co disk obsahuje za bonusy, to samé vlastně o čem film je a obrázky na nalákání publika a přičemž klasicky na hřbetu název filmu, abyste jej v poličce našli. Co se týče bonusové výbavy u filmu Wind River, tak jde o nějaký překvapko nebo ne? U takhle malého komorního filmu asi ani nemůžeme očekávat nějaký velký bonus, je to fakt minimum, co nám distributor do té České republiky nabídl nebo poslal. Kdy vlastně ty bonusy jsou rozdělené do tří hlavních segmentů. Jedná se o rozhovory s tvůrci, herci, režisérem, to samý featurky s těma samýma osobnostma. To je vyloženě nějaký teda přímo zatáčení. Přesně tak. Mihnou se tam přímo scény s kamerou a tak dále. A všechno to obsahuje časově okolo těch 5-6 minut. Což se dá. Určitě jako podpoří to. Určitě. No a co se týče toho třetího segmentu, tak to jsou vlastně ty vytřížené scénky, což je zajímavý. Řekl bych právě u takhle malého snímku, že vlastně to má i vytřížené scénky. Jsou tam dvě, pokud se nepletu, tak jedna právě z pohledu Jeremyho Rennera, druhá právě z Olsenky. Tak jde o něco, co vyloženě chybí filmu, nebo je to spíš nějaký jako doplňující k té atmosféře, toho Wyomingu, nebo... V podstatě je to ten druhý případ, se dá říct. Je to fakt jako, že nechybí to tam nějak v tom snímku, je to... Jenom to dokresluje atmosféru toho malého chladného městečka. Tak to je super teda v tom případě. Ty pamatuješ si přibližně, jak jsou dlouhé ty scény? Ty scénky taky nemají moc, vlastně to jedná se o minutu, dvě, vlastně jenom nějakého rozhovoru, jo, ať už je to na ulici nebo vlastně v interiéru ta druhá. No, měli bychom určitě zmínit, že Wind River teda neobsahuje českou podporu titulku, co se týče bonusů, samozřejmě film otitulkovaný je, což je možná trošku škoda, přeci jen, jasně, jsou tam anglické titulky, ale možná jsme se tak interně jako shodli, že na druhou stranu tenhle film není úplně mířen na tu masovku, na ty děti. Přesně. A jedná se opravdu drsnější thriller, kde asi je to mířený spíš na lidi, kteří už nějakou tu angličtinou oplývají. Přesně, ty sám si s tím měl problém, nebo? Nebylo to, ta angličtina v podstatě není úplně složitá, co se těch rozhovorů týče, nebo tak, protože ty otázky jsou základní. Jasně. Jak znáte vlastně z rozhovorů, z natáčení, jako obvykle se ptají na jak herci vnímají svoje postavy a tak dále. Takže takový ty, jenom vám to dotváří vlastně třeba pohled toho Jeremyho Rennera na tu postavu svojí nebo tý, tu postavu tý Olsenky. A je to fakt jenom minimalistický bonus, ale už je potěší. No já jsem vlastně vděčný vůbec za to, že právě jak jsi zmínil ten český distributor ty bonusy vůbec k tak malému komornímu filmu u nás dal. Zázrak, že to vůbec šlo tehdy u nás v kině.
Takže já si myslím, že za ty 400 je to úplně super jako blůčko, výborný mrazivý thriller, který určitě doporučujeme všemi 10. Určitě. A jako oba dva asi můžeme říct, že jako jasná koupě. Určitě. Rozhodně. Jako druhý Blu-ray tady máme sci-fi film Blade Runner 2049. Nový snímek z dílny Denise Villeneuve, který měl nelehký úkol vlastně navázat na totální kultovku Ridleyho Scotta. Což všichni víme, že ty jsi obrovským fanouškem Ridleyho Scotta. Já si to jsem velkým fanouškem Ridleyho Scotta, ale tenhle film se, Blade Runner se neřadí k těm totálním špičkám. To jsme rozlišeli. Přesně jak říkáš, nelehký úkol, ale Villeneuve si to dal úplně na pána, fakt překonal veškeré očekávání a Blade Runner 2049 v mnohým i překonal původní film. Samozřejmě zarité jádro fanoušku bude prskat, ale já mám pocit, že fakt kolem toho filmu se vybudovala strašně silná pozitivní vlna a 2049 byl přijmut jako po všech stránkách velmi, velmi dobře. Ten film sám o sobě už je nádherný. Audiovizuál je fakt překrásný, kamera Roger Dickense, který nedávno získal Oscara, tak opravdu audiovizuální hody, ten film je překrásný na pohled a v té Blu-ray kvalitě, jako s tím úplně čistým obrazem, bez jakéhokoliv zrna nebo nějakého šumu, tak je to úplná lahoda, tyjo. Fakt jako dívat se na to 1080p, úplně wow, fakt absolutní wow. Souhlas. Toto, ty barvy, kompozice, výborný. Jedná se vlastně o pomalej, rozjímavý snímek, který právě si hodně dbá na tom, na té audiovizualizaci. No, no, a my to přímo právě na tom Blu-ray doma na gauči úplně můžeme doporučit. Přesně tak, takže všemi 10 doporučujeme tenhle film, fakt jako běžte do něj. Ale ještě předtím my vám povíme něco o tom, jak vypadá samotná krabička a co najdeme přímo v ní. Opět MRA, tentokrát filmu Blade Runner 2049, kdy cover se shoduje s plakáty. Když nahlédneme dovnitř, fanoušky určitě potěší, že cover disku se odlišuje od všech ostatních obrázků a to podporuje i vlastně v samotný vnitřek, kde koukáme na záda Ryana Goslinga. Na zadní straně tradičně vidíme jak bonusy, o čem film je, pár poutavých obrázků, tak i například přístupnost nebo zvuk a titulky. A samozřejmě na hřbetu se nachází název filmu s obrázky hlavních postav. Oproti prvnímu filmu Wind Riveru, tak Blade Runner 2049 je na ty bonusy přeci jen trošku bohatší a nabízí tam spoustu materiálu, ve kterým se můžeme brodit. Tak můžeš nějak příkladem přímo říct? On už vlastně ten snímek samotný, jelikož se jedná o sci-fi, tak si může dovolit vlastně víc jako prostoupit ten svět, jasně, ukázat ty postavy, masky, obleky, jak, kde se to odehrává. Tak a Blade Runner je v podstatě na tomhle založený, na nějaký té mytologii toho světa. Takže vlastně bonusový materiál čítá, co se scének natáčení a rozhovorů a tak dále, co se toho týče, tak až několik desítek minut. Což je super, jakože, protože přeci jen, když máš tak kvalitní film a tak jako honosně vybudovaný svět, tak je potřeba, aby se to pořádně zabrouzdalo. Přesně tak. Vlastně fanoušci, kteří jako nemuseli pochodit všechny detaily už při samotném promítání, tak ať už je to Villeneuve samotný, nebo Ryan Gosling, či další Harrison Ford, vám můžou zodpovědnit některé otázky právě tím formou těch bonusů, kdy ještě filmoví fanšmekři si přijdou na svý. Což je vlastně super, a promiň, že ti do toho skáču teď, protože vlastně v těch několika bonusech je přímo i několik scén, kdy oni ti tvůrci vyloženě vysvětlují, co ta daná sekvence znamená, co ten jakoby daný segment znamená a co tím chtěli, tím obrazem nebo tou scénou vyjádřit. Protože pokud jako to nevíte, tak opravdu Blade Runner má jako hodně nějakých podprahových, jako dejme tomu, jako náznaků a odkazů, no, že opravdu není to jen tak jednoduché přímočarý film, přesně, což tak je super hrozně. Přesně, tak spousta věcí tam může jenom dotvářet atmosféru, co se počasí týče, jo, tady těch věcí. A pro filmový fajčmekry vlastně je to ideální, protože ne je, že vlastně vidíte samozřejmě samotného režisera, který tam v podstatě být musí, nebo Ryana Goslinga jako hlavního herce, ale na place se mihne několikrát i právě zmíněný Roger Deakins, jako kameraman, který tam konzultuje spoustu věcí se samotným Villeneuvem, nebo právě i Ridley Scott z pozice producenta. Což je hrozně super, že tam vidíš přímo. Určitě. Že jako i takový dva lidi, kteří samozřejmě u toho filmu měli co dělat, takže přímo jsou jako součástí, jako důležitou dění, součástí toho dění. To je fakt super. Ridley Scott, pokud vím, tak tam má i vyloženě nějaké jako rozhovory. Ano. Samozřejmě neviděl ještě výsledný film, ale je velice jako příjemný tam vidět, jak to vkládá tu důvěru. Určitě. Že je hrozně rád, že právě Denis Villeneuve je ten, kdo se chopí jeho dítka, který ho rozšíří.
Mě ale velice zajímá i ta bonusová výbava, co se týče těch dalších filmečků a toho přidaného materiálu a rozšiřování toho univerza Blade Runner. Jsou tam 3 ty filmečky. Mm-hmm. Já mám pocit, že úplně všechny vyšly i normálně free vlastně ke zhlédnutí na internetu. Ještě před filmem. Před filmem. A jedná se, pokud se nepletu, o 3 prequely. Všechny se odehrávají před. Přesně tak. Vlastně oni měli fungovat jako jakýsi spojovací mosty mezi původním Blade Runnerem, který se odehrával v roce 2019, pokud se nepletu, a tímhletím, který se odehrává přesně o 30 let později. A to je super, no, že ty jsi vlastně ani vysvětloval, že v jednom tom filmečku je v hlavní roli ta postava Jareda Leta, který, co si budeme povídat, v samotném tom filmu 2049 není úplně moc jako dobře uchopenou postavou. Má tam hrozně málo prostoru. Přesně tak, ale zároveň je strašně zajímavý. Určitě, no. Jo, a ten filmeček dotváří jako víc tu postavu, je to tak, ne? Tak nějak, ano, jo. ukáže větší charakter, kdy on přesně, mimochodem je trošku vtipný, že dle toho chápe tu postavu jako kladěse. Jo, že jako on se snaží pomoct. Ty jsi vyspoileroval bonus. Takže určitě, pokud chcete vědět víc takovýhlech pikantérií, který v tomhle jako je toho fakt spousta, to je super, tak si to určitě puste. A druhý one shot nebo kraťas je právě o postavě Davida Bautisty, který měl velkou vlastně část hned z kraje filmu, který tam teda moc dlouho se neohřál. No ale mě nejvíc zajímá ta anime část. Ten anime film, který má kolem 11-12 minut. Přesně tak. Je... A který já jsem teda viděl už přímo na internetu, ale mě zajímá, jako co na to ty říkáš a jak se ti to líbilo. On z těch bonusů je vlastně nejdelší, jako z těch bonusů z těch prequelových filmečků. A mně se právě strašně líbil, mně se líbil asi nejvíc právě pochopitelně. Ze všech těch, ano. Ono je super, že na tom fakt vyloženě dělal jako japonský tvůrce, japonský režisér. A to tam hrozně cítit, jako i ten dubbing a všechno, je to hrozně štýl, fakt super, to nebylo. A chci víc ze světa Blade Runnera. Rozhodně. Ono vlastně může, oni ty filmečky třeba můžou působit jenom jakýsi právě ty vystřížený scény, ale ten anime film právě to dost jako ruší. To je super, no. Ale a poslední věc ohledně bonusu, tak co ty vystřížený scény samotné? Jsou tam nějaké? Vystřížený scény vůbec. V Blu-ray se vůbec... Takže Denis zkrátka využil všechny materiál, který měl. Ano. To je prostě fraje. No takže my jako, jak sami vidíte, my jsme nadšení z tohoto filmu, nejen z filmu, ale i z té bonusové výbavy, opravdu dozvíte se tam první, poslední, přesně tady ty pikošky o Jaredu Letovi a jeho postavě, filmečky tam máte navíc a jako dohromady to prostě funguje nádherně, opět za nějaký 400, fakt naprosto ideální koupě, pokud máte rádi tady ten cyberpunk, pokud vás třeba zklamal Ghost in the Shell, běžte do Blade Runnera, i pokud se vám nelíbila ta původní verze, ten původní film, myslím si, že tady fakt jako není kam šlápnout vedle. Je to rozhodně, tak? Rozhodně. Takže doporučujeme všemi 10. No a poslední film, co by to bylo za kanál Torrent.cz, kdyby se tady neobjevala nějaká Marvelovka? Musíme. Máme tu Thora Ragnarok, což je film, který v listopadu naprosto zbořil všechny kina, veškeré očekávání a spousta fanoušků najednou začala Thora chápat daleko líp jako zábavnou postavu, než takovou tu tragikomickou shakespearovskou. A Ragnarok byl po všech stránkách velmi úspěšný projekt, který nejenom že etabloval Thora jako fakt jednu z těch najednou nejoblíbenějších postav, ale zároveň představil jako širokému publiku i režisera Taiku Waititiho, což je pro mě osobně jeden z nejzajímavějších tvůrců jako současnosti. Jeho předchozí filmy naprosto miluju a zrovna v Ragnaroku se nádherně otiskl jeho smysl pro humor, který je bezkonkurenční úplně wow. Určitě. Jak ty vlastně si vnímal takhle zpětně, jak vnímáš Thora po druhém zhlédnutí na tom blůčku? Je to taková rozjuchaná, pestrobarevná zábava, v podstatě jednohuka na večer úplně ideální, si myslím. Funguje ve všech stránkách vlastně, no. Přesně, a hlavně právě díky tomu Waititimu hlavně v té vtipný, v té humorné stránce. On je fakt jako hlavním pilířem celého filmu, já mám pocit, že ani Chris Hemsworth není ta hlavní ikona. Fakt ten Taika Waititimu vtiskl fakt ten svůj ksik nehorázně. Určitě. No, musím říct, že zkrátka ten film se povedl, i když možná do samotného kánonu tolik nespadá, ale pojďme si probrat samotný blučko. Do třetice všeho modrého a hlavně dobrého, tu máme klasický MRA filmu Thor Ragnarok, kdy cover je stejně rozjuchaný jako film nebo plakáty. Otevřeme, vnitřek může působit lehce stroze, jak u Disneyho bývá zvykem, ale vynahrazují to spousta bonusů, o kterých si povíme za chvíli. Na zadní straně se opět klasicky nachází, co na disku najdete, obraz, zvuk, o čem film vypráví, ale chce usměvné může být pro českého diváka komentář Martina Pomotyho z ČSFD.
na hřbetu filmu vidíme název a Chrise Hemswortha jako boha hromu. Marvel je štědrý a díky tomu má Ragnarok nejvíc nabušenou nadílku, co se týče bonusů. Má to i českou podporu titulku, což je super, že český distributor právě útočí na ty masy pro tu rodinu a má to právě podpořený tou českou stopou. Musím říct, že mě velice mile a hrozně moc potěšil komentář samotného režiséra Taiki Waititiho, který komentuje celý průběh toho filmu, takže když si pouštíte film, tak můžete si zvolit tu stopu právě s komentářem. A jako Taika Waititi, jak už jsme tady několikrát zmínili, je prostě rozjuchané malé dítě, které si prostě s vysokým rozpočtem hraje a dělá to úplně nádherně. Dělá to tak, že to vlastně baví všechny, kdo ho sledují. A jde to hrozně cítit z každého bonusového materiálu. A nejen z toho, řekl bych, on vlastně se stal takovou jakousi hlavní figurkou, co se týče fakt představování toho filmu ve všech směrech. A to jsou ty bonusy, a to jsou rozhovory zase nejenom na tom Blu-ray, a celkově jakože funguje a sebevědomě působí hrozně jako vysmátej. On má fakt hroznou dávku jako charismatu, takovou... Přesně, a energie. Energie, přesně no. Tak fakt jako to malý rozjuchaný dítě. Je super, že on v těch bonusech prostě fakt furt tancuje, zpívá, prostě furt tam dělá nějaký hlouposti. Kýpky, prostě baví lidi kolem, tyjo. A díky tomu, že on takhle vysílá tu pozitivní vlnu, tak právě všichni ostatní se chytají a mají tu pozitivní vlnu. Přesně tak. Takže i věčně zmražená Kate Blanchett tam tancuje. Souhlas. Kope to má dostala do koulí. Ano. A kdo, jako, to samý vlastně i Anthony Hopkins můžeme zmínit, že právě i jo. On, který je v podstatě takový, přesně vypadá jako hodně seriózní pán, co se povídat. A tak jako i ten vlastně říkal, že si užil scénu, kdy hraje vlastně sám sebe na tom křesle, ale jo. Přitom je v něm Loki, že jo, a on jakýmsi způsobem musí působit komicky. Přesně, takže tak. I tu scénu si sám užil a byl nadšený z toho, že Taika mu dal dostatek prostoru na to, aby on nějakým způsobem mohl utvářet právě tu postavu v té vtipné scénce. Je super, že v těch bonusech právě vidíme, jak se stavěly nějaký ty kulisy, protože přeci Ragnarok je oplývá tady tím novým světem, jo? Máme tam ty gladiátorské nějaké zápasy, máme tam přímo to město nový, máme tam spoustu akčních scén. A je super, že tam právě vidíme, jak všechno bylo fakt papundeklově nějakým způsobem vytvořený, že Taika Waititi si tam prostě na stíhačkách ležel a kdo ví co všechno. Ale hlavně, co se toho týče, tak jde vidět na těch bonusech, které jsou fakt obsáhlý. Že to umění toho Disneyho pracovat s tím zeleným plátnem, co se toho počítače týče. Jo, že vlastně oproti tomu Blade Runnerovi, kde vidíte, jako jak všechno detailně se upravovalo jako interiéry, jo, místnosti a tak dále, tak právě přesně v tom Ragnaroku hodně se dává na ten počítač, ale prostě potom to vypadá... No přesně jak říkáš, ono... Ty pozadí a všechno jsou samozřejmě dotvořeny počítačem, ale mně se líbí, že ty jednotlivé kulisy, se kterými se musí interakovat, tak ty ano, jsou jako nějakým způsobem vytvořeny, logicky musí být. Ale je to hrozně právě hravý ty bonusy a jak Marvel bývá vlastně už od prvního Ironmana, mám pocit, že tyhle bonusy u něj jsou zvykem, tak má ten gag reel, což je nějaká jako schrumáž vtipných gagových scének, kdy jsou přeřeky, přešlapy nějaký, prostě faily totální, tam je přesně to kopání do kouly, je tam nějaký jako zakopnutí o pláště. Kate Blanchett tam má vlastně pár takových hezkých přeřeků, jo. A Jeff Goldblum tam taky tancuje, takže je to hrozně takový jako fakt nabitý tou energií, jak jsme tady zmiňovali, a díky tomu ta rozjuchanost z vás jako nevyprší i po zhlédnutí toho filmu, ale i v těch bonusech. Přesně. A mně se strašně líbí ten směr, jakým jakoby právě ten Ragnarok takhle se jakoby vydal. Je super i to, že tam máme taky pomyslný pomrknutí na ty retrohry, což jsou ty 8-bitovky. Přesně tak. Což pokud můžeš trochu popsat jako divákům, jakým způsobem to tam jako funguje, tady ty scénky. Určitě, jsou to vlastně dvě, jsou ty scénky dvě, které obě dvě se týkají těch akčních sekvencí, finální scénky a útěk ze Sakaru, z té planety. A je to natočený vlastně jako jen tak pro srandu v 8-bitovce jako ty staré hry, což je hrozně milý a má to fungovat jako nějaký strategický plán, jak ta akční scéna se bude odvíjet, že to používali předtím, než to natáčeli. A prostě takže na obrazovce jenom téčko jako Thor přeskakuje z jedné lodě na druhou a do toho zní hlas Chrise Hemswortha, který říká I have to jump a takovýhle řeči, takže zase jako dost úsměvný a pěkný bonus. Určitě. Pak tam je i bonus, který mnozí už z vás viděli na internetu, to jsou ty one-shoty, když tady to jako daný do jednoho jediného vlastně celku minifilmu, to je právě ten soused Thorův, ten Dave, jak se jmenuje? Daryl. Což je taky docela vtipný, je tam právě i ta scénka s Grandmasterem. Celkově to působí hrozně úplně jak z jiné galaxie, ale funguje to. Určitě. Je to zábava prostě. Přesně, je to vtipný. Zase taková blbůstka jenom jako... Vůbec nevím, jako, jak si tady to Marvel jako nějak obhajuje prostě, jenom že tam jako do bonusu nahází takhle
vtipné věci, ale sedí to tam prostě celkově k tomu charakteru toho filmu, je to fajné. A pak můžeme ani zmínit, že Marvel vlastně měl díky, nebo v té době, kdy Ragnarok byl, tak těch 10 let na krku a právě využil ten prostor pro to, aby tam dal i jakousi retrospektivu těch nejlepších momentů z Marvel Cinematic Universe. Je tam hodně i právě záběrů z minulosti, rozhovorů. Což máš něco, co bys jako asi vypíchl z toho, nebo? Já jenom asi jako ne přímo z toho, ale jde o to, že vlastně takovýhle fan verze na YouTube jich vzniká stovky, ale jde o to, že tady to je přímo profesionální práce od samotného Marvelu, takže tam jsou rozhovory vlastně, nebo před kamerou mluví přímo Kevin Feige, Chris Evans, který jak pojel svou postavu Kapitána Ameriky a tak dále. Což já bych teda, jestli můžu, tak bych jenom dodal, že tam je, pokud chcete nalákat na to, na ty bonusy, tak je tam úplně super třeba to, jak Robert Downey Jr. říká, že právě Chris Evans to měl velice těžké, protože on byl zmražen v tom ledu a musel hrát někoho, kdo se objeví v tom zcela cizím světě. A je to pěkný, je to fakt pěkný. Určitě. A působí to i dost epicky, jako vlastně scénky, vlastně jsou tam ty akční sekvence, naopak i ty dojemný a tak dále, takže určitě ještě, fajn se. Ještě bych to vlastně uzavřel tím, že u Disneyho, v případě u Marvelu, je takovým zvykem, že oni mývají ty trailery, než zapneš to samotný blučko. Přesně tak. A tady jsou teda taky trailery, tam Black Panther, možná i ten Wrinkly, tam věc nejsou úplně jistý, ale je super, Black že ten Disney si tam prostě tlačí ty svoje filmy, je to logický. A pokud se nepletu, tak je to zase jenom u Ragnaroku jako jedinýho, je to tak? Přesně tak. Ano. Což je super a Disney si to může dovolit, protože jeho katalog je obrovský. No, tak já myslím, že jsme ty bonusy úplně na parádičku si dali, že jsme řekli asi úplně vše podstatné. Opět Thora můžeme fakt vřele doporučit, je to, tentokrát to není za ty 4 kila, je to kolem 500, což je furt si myslím dobrá cena za novou Marvelovku na blůčku v té nejvyšší možné kvalitě, takže já si myslím, že proč ne. A vzhledem k těm bonusům, který je to napřískaný, tak jako cena je odpovídající. A ty bonusy si na netu všichni nenajdete. Navíc jako všechno český titulky, pecka. Ano, určitě. Takže za tohle určitě palec nahoru, ale komplet všichni tři můžeme doporučit. Pokud máte peníze jenom na jedno, tak si pečlivě rozvažte, co pro vás je to razantní a důležitý, k čemu máte nejblíž. No my ještě jednou strašně moc děkujeme film na dvd.cz. Dole v popisku budete mít odkaz, pokud chcete, kupte si přímo od nich, já jsem s nima vůbec neměl žádný problém. Poslali mi právě tyhle tři blůčka, bylo to krásně zabalený, bylo to právě ve folii, nepoškozený vůbec, jo, nenašli jsme vůbec žádnou vadu, disky taky naprosto v pořádku. Což je vždycky taková choulostivá věc. Přesně. Vlastně ty balení, ale všechno proběhlo úplně. Úplně super, v pořádku, takže můžeme vřele doporučit. No a my doufáme, že se vám tohle video líbilo, doufáme, že nějakým způsobem budete mít zájem o další, že v dubnu bychom probrali další novinky. A můžeme si s koněm říct, že tohle video bylo granát, ne? Asi 10 z 10 granátů, no, souhlasím. Tak jo lidi, tak díky za podporu, dejte vědět, jak se vám líbilo, do komentářů, dejte lajčík, můžete sdílet, kupujte blůčka, podporujeme český trh, českého distributora a filmy. U nás je to vše, mějte se parádně a zase někdy. Čau. Ahoj.